V dnešním díle uvidíte. Vyřadím opilého hosta z natáčení Koťáka Kuchtíka, budu držet váleček a taky se poperu se svojí přítelkyní. Ahoj! Ty na tý podlaze je strašný bordel. Nevadí. Dneska si uděláme carpaccio, protože vysíláme i live na Instagramu, takže nevím, kam přesně se mám koukat. Uděláme si carpaccio. Carpaccio je pro vás, přátelé, z masa, nejsou to těstoviny, jak se myslí náš kameraman. A záleží hodně na tom, jak na tenký plátečky dokážete vlastně to kvalitní hovězí maso uříznout. My tady k tomuhle máme, pro tyto účely tady máme brousek. Já teda přesně nevím, jak se správně brousí, ale mám tady odborníka na slovo vzatého, mistra Potočného, který by mě určitě mohl poučit. Dámy a pánové, přichází Potočňák! Já vás zdravím, dobrý den, nejsem žádný velmistr. Kuchyni se věnuji pouze rekreačně, mám to rád, ovšem jako brousek, to už jsme z mládí. Důležité je opravdu nabrousit ten nůž po celé délce. Tak, já si to chci vyzkoušet. Já jdu teda krájet úplně na mini tenký kousíčky toho carpaccio. Důležitý je mít ty prsty takhle? Aby se člověk neříznul, opravdu je potřeba, nevím, mi to takhle ukáž, to jo, musíte střížet vlastně po tom prostředníčku. Tak jo. Jo, je to potřeba opravdu prožívat, že jeden prostě kousíček. Jdeme na to. Teď do toho řízni. To je hrozně tlustý. Tyjo, to je fakt tlustý moc. Na první zářez si myslím, že dobrý, Kubo. Jo. Já myslím, že ti to jde velice ještě dobře. Méně. Vždycky musíš jet proti řezu, no, proti růstu. Tudíž růste takhle a ty musíš jít doproti, vždycky. Aby jsem udělal dokonalou tloušku toho plátku, jsem všeho schopný. Takže já to tady zkusím. No, já dělám si srandu, všechno v pohodě. Tak, nám se podařilo si na poměrně tenoučký plátky nakrájet maso. Vzpomeňte si přesně na ten moment. Já vím, že teď to nevypadá úplně nejlíp, vypadá to jako prostě bordel na prkínku, jo. Ale vzpomeňte si přesně na tu situaci, kdy jsme dělali parmazánový krutony. Tak to byl přesně ten stav, kdy to na začátku nevypadalo dobře a na konci všichni říkali: pane bože, Koťáku, ty jsi z jiného vesmíru. Teďka přemýšlíme, jsme před otázkou, čím to rozklepat. Nemáme ani potravinovou folii, za což mě teda Kuba už několikrát seřval. Několikrát. Jo, běž mi vypít další lahev a... Zakapi jenom, pardon. No a teďka to musíme něčím teda jako rozklepat. Takže někdo z našich livestreamerů nám poradil, že bychom to mohli rozbít tím válcem. Potočňák se na to netváří, ale to je možná tím, že už má něco upyto. Tak jdeme na to. No, není to typické carpaccio. Tady se mezi tím můžete podívat, jak vedle mě ta poradní skupinka lidí, jak se jako řeší něco. Jo, je poradní skupinka. Ano, já jsem bojovník, já i s nepřízní osudu se dokážu nějak poprat, i přesto, že mě tady můj blízký přítel a dnešní člověk, kterého jsem musel vyřadit z dnešního natáčení, Kuba Potočný, to je on. Tak i přesto, že mě tady demotivuje, já dokážu z tohoto masa, který prostě není úplně ideálně rozklepaný, udělat velice dobrý carpaccio. Protože já jsem borec. Takže rukolový salátek, přátelé. To je jedna z těch věcí, která to prostě udělá moc pěkný. Teďka jsme měli trochu dilema, že standardně se ta rukolo dává až přes to carpaccio. My to zajedeme trošku jinak. My to zajedeme tak, že si tady uděláme takovou čepičku. Protože jak říká Koťák Kuchtík, musí to být hlavně efektní a jednoduchý. A jednoduchý to já jsem. A efektní bude to jídlo. Tak, tady máme pepř. Super. Tady si vezmeme sůl. A teďka na to maso je tak dobrý, přátelé, že se úplně jako trhá. Úplně se jako trhá, že mi ho tady úplně tak jako přesto... Tak to já nechci být. Přesto ho to jako tak přeházím. On se fakt úplně, to masíčko se úplně trhá. A takhle ho tam jakoby naklademe. A vůbec to nebude vypadat špatně. To je jenom prostě... Nejhorší je smrt z vyděšení, tak se říká, jo? A nakonec všichni tady mě budou plácat po zádech. Říká: Koťáku, ty jsi to zase dokázal. A já řeknu: a já vím, ale... jsem to říkal už na začátku. Máme kapary. Kapary je... jako ne všichni to tam mají rádi, ale má to svý kouzlo, já si myslím, že znalci vědí. Olivový olej, bez toho... To doufám, že nebudu. A!
Hrozně důležitý je taky mistr parmazán. Ale my to ještě trošku zasolíme. Takhle to vypadá, když vám to prostě člověk třeba nepřeje, jo? A takhle to tam jako tak přeskládáte. Ještě limetková šťáva! Limetka in the game. A poslední point je balsamico, ale z granátového jablíčka. A vy víte, jak my rádi působíme polož. Jak by řekl Michael? This is it. This is it. Tak jdeme teda ochutnávat jim. Tak ujde. A počkej, ty si řekl, že nebudeš jíst dovězí maso. Aha. Od novýho roku vůbec, že nebudeš jíst dovězí maso. No. Počkej, tady nejde nám kařínku prostor. Nemůžeš mě tady srážet před mýma divákama. Ty jsi to říkal, že už nebudeš jíst dovězí maso. Tak jsem kecal, to by jsem... Ty vole, Dušku, fakt. Jak ti chutná kapare? To chutnám teda. To je z hub? Ty maňka tý houby. Co to se, až prosím, to se.